Ty jo. Doufám, že v balíčku najdu techniku Marka Matějovského anebo mozek Romana Potočného. Tak, mám kartičku Romana Valeše. Valdu znám spíš osobně, než bych se s ním setkal na hřišti a je to dobrý kluk a možná jako trenér bych mu dal čuchnout, takže jsem rád za tuhle kartičku. Ondra Mazuch, tak zkušenosti, bohatá kariéra, takže myslím si, že další vzácná kartička do sbírky. A Jiras, taky vlastně prošel Inter Milán a hodně klubů, takže Jiras vlastně teďka s ním má možnost trénovat. Pro mě to byl vždycky fotbalista a za tuhle kartičku jsem taky rád. Pavel Novák z Budějovic, Novas, taky jsem měl tu možnost s tím hrát, obránce, spolehlivý kluk dozadu, takže do sestavy dobrá volba. Jiří Letáček, musím říct, že musím se přiznat, moc neznám, takže třeba to jednou bude hodnotná kartička a bude vzácná. A Tomáš Ladra, inženýr, za tuhle kartičku jsem velice rád, tu si zarámuju a dám si ji nad postel. Jako největší hvězdu bych vybral Toma Ladru. Tak máme tam dva golmany, takže jednoho golmana bych asi vyslal na hrot. A myslím si, že tým by to byl defenzivní, se zajištěný obrany, takže bychom dostávali málo branek a snažili bychom se udeřit jedním golmanem vepředu. Takže tým si myslím, že defenzivní, ale spolehlivý. Tak kartičky určitě sbírejte a když narazíte na tu moji, tak když se zastavíte v Boleslavi, tak já vám ji určitě rád podepíšu.